Zabývejme se nyní základní manipulací s objektem. Vytvořme si nějaký jednoduchý objekt, například obdélník. Dáme mu barvu výplně, třeba zelenou. A teď si ukážeme, jak můžeme objektem pohybovat. Přepneme se na nástroj Výběr. Kliknutím levého tlačítka myši a tažením za obrys objektu či za výplň objektu můžeme objektem libovolně pohybovat. Pokud současně při pohybu držíme klávesu Ctrl, pohybuje se objekt pouze vodorovně či pouze svisle. Záleží na tom, v jakém směru jsme urazili delší vzdálenost, a tento směr bude Corel považovat za důležitější a pohne objektem pouze v tomto směru, v druhém směru se objekt nepohne. Pokud chceme pohybovat současně několika objekty, stačí všechny objekty současně označit. Vytvořím si tedy další objekt, například červený obdélník. Nástrojem Výběr oba dva označím a nyní taháním za libovolný z těchto objektů můžu pohybovat oběma objekty současně. To je tedy změna polohy objektu. Jak je to se změnou tvaru objektu? Tvar objektu změníme tak, že klikneme na některý z úchytů, který se objeví, pokud objekt označíme. Kliknu tedy mimo jakýkoliv objekt a budu chtít měnit tvar zeleného obdélníku. Kliknu na zelený objekt a objeví se celkem 8 úchytů. 4 stranové a 4 rohové. Kdykoliv najedu kurzorem na kterýkoliv z těchto úchytů, objeví se tam informační šipka, v jakém směru mohu tímto úchytem objekt deformovat. Tedy stranovým úchytem měním v tomto případě šířku objektu, pustím, změní se tvar. Stranovým úchytem měním výšku objektu. Rohovým úchytem měním velikost objektu proporcionálně. To znamená, zůstává zachován poměr stran. Při změně velikosti objektu můžeme využít také modifikační klávesy, a to sice klávesu Ctrl a klávesu Shift. Začněme klávesou Shift, kterou jsme poznali již při tvorbě objektu. Klávesa Shift vytvářela obdélník či elipsu roztahováním ze středu do stran. Stejným způsobem funguje klávesa Shift také při změně tvaru objektu. Chytíme-li objekt například za tento stranový úchyt a držíme-li klávesu Shift, bude se objekt roztahovat na obě strany, nikoli jako teď, pokud pustím Shift, pouze na stranu jednu. Znovu mačkám Shift a objekt se roztahuje opět na obě dvě strany. Pouštím nejprve levé tlačítko myši, poté klávesu Shift. Budu-li držet při změně tvaru klávesu Ctrl, bude se veškerá změna provádět ve skokových násobcích po stovkách procent. Nejlépe to uvidíme, pokud si ze zeleného obdélníku uděláme vysoký zelený obdélník. A nyní se stisknutou klávesou Ctrl budu opět roztahovat za pravý stranový úchyt a všimněte si zde ve stavovém řádku, že se mění velikost po násobcích 100%, 300%, 400%, 500%. Opět nejdříve pustím levé tlačítko myši, poté až klávesu Ctrl. Naprosto stejně fungují modifikační klávesy samozřejmě také u rohových úchytů. Ukažme si to na červeném obdélníku. Kliknu na červený obdélník. Samozřejmě neustále mám aktivován nástroj Výběr. A nyní
roztahováním bez jakékoliv modifikační klávesy roztahuji v jednom směru, se stisknutou klávesou Shift roztahuji v obou směrech, v tomto případě vlastně na všechny strany, a s klávesou Ctrl v celých násobcích původní velikosti neboli se 100% přírůstky. Mohu samozřejmě kombinovat obě dvě modifikační klávesy současně. Ukažme si to na zeleném obdélníku, trošku ho zmenším. A nyní Ctrl-Shift, stranový úchyt, roztahování ve vodorovném směru v násobcích velikosti a na obě strany současně. Pouštím levou klávesu myši, teprve potom modifikační klávesy. Znovu si vrátím obdélník do nějakého rozumného tvaru. A nyní Ctrl-Shift, rohový úchyt a opět násobky velikosti a tentokrát na obě dvě strany. Změnu velikosti objektů současně s modifikačními klávesami můžeme provádět samozřejmě nejen s jedním, ale také s více současně označenými objekty. Já tedy naše dva existující obdélníky trochu zmenším a nyní oba dva označíme. Tentokrát to udělám tak, že pomocí Shift klik přiznačím červený k zelenému a máme současně označené oba dva objekty. Všimněte si, že úchyty se změnily, označují nyní prostor obdélníkového tvaru, do kterého oba dva objekty spadají, a nyní roztahováním stranového úchytu či rohového úchytu můžu pracovat s oběma objekty současně, a to samozřejmě včetně modifikačních kláves Shift, Ctrl nebo také Ctrl-Shift. Další změnou tvaru objektu, či možná polohy objektu, kterou neumíme udělat zatím, je rotace. K rotaci potřebujeme jiné úchyty, než vidíme právě teď u dvou označených objektů. Potřebujeme tam tento druh úchytů. Ten dostaneme tak, že na objekt, který je již označen, klikneme znovu a úchyty se změní na úchyty rotační a zešikmovací. Opětovným klikem na ten samý objekt, již označený s těmito úchyty, dostaneme zpět úchyty původní pro změnu velikosti. Takže demonstruji na zeleném obdélníku, kliknu poprvé, čtvercové úchyty pro změnu velikosti, kliknu podruhé a máme tady úchyty rotační, ty jsou v rozích, a pak tu máme úchyty sešikmovací, ty jsou na stranách. Rotační úchyt navíc pracuje v součinnosti se středem otáčení, který je zde označen kolečkem s tečkou. Nyní tedy můžu otáčet objektem chycením za rohový úchyt. A rovnou si můžeme ukázat i modifikační klávesu. Klávesa Ctrl způsobí otáčení pouze v násobcích, které jsou definovány v nastavení. V tomto případě je přednastaveno 15 stupňů. Konkrétní úhel můžete sledovat v levé spodní části stavového řádku. Budeme-li otáčet s klávesou Ctrl, máme výhodu v tom, že vždy můžeme vrátit objekt do původní polohy pouhým otáčením za rohový úchyt. I když kdykoliv vrátit objekt do původní polohy je možné také zde ve vlastnostech daného objektu na tomto panelu. Kdykoliv předepíšu úhel 0,
objekt se otočí do původní polohy. Takže to je otáčení. Můžeme si ještě ukázat otáčení s posunutým středem otáčení. Posuníme střed otáčení například sem, pouhým přetažením a tažením za tento rohový úchyt. Opět můžu otáčet, vidíme, že tentokrát je středem otáčení stále kolečko s tečkou, ale tentokrát kousek jinde. Takže to bylo otáčení a ještě než si ukážeme sešikmování, vzhledem k tomu, že se nám kousek posunula stránka, ukážeme si, jak dostat zobrazení stránky zpět do původního tvaru nebo do původní polohy. Přepneme se na nástroj lupa a zde v panelu vlastností nástroje lupa vidíme zajímavou ikonu, která se jmenuje Zobrazit stránku, má dokonce horkou klávesu Shift F4 a pokud stiskneme tady tohleto tlačítko, dostane se zobrazení stránky zpět do původního rozložení, kdy stránka je zhruba uprostřed pracovní plochy. Takže to je zobrazení stránky a teď se pojďme podívat zpět na sešikmování objektu. K tomu budeme opět potřebovat nástroj výběr a zkusíme si sešikmit například tento červený obdélník. Kliknu poprvé, objekt je vybrán, jsou tam zvětšovací úchyty, kliknu podruhé a máme tu otáčecí a sešikmovací úchyty. Tažením za sešikmovací úchyt provedeme sešikmení objektu. Opět je možné používat modifikační klávesu Ctrl a sešikmení se opět bude provádět v násobcích 15 stupňů. Samozřejmě je možné sešikmovat také za druhý sešikmovací úchyt. Totéž se zeleným objektem. Můžete sešikmit samozřejmě již sešikmený objekt, například takto. Takže to je sešikmování objektů. Podívejme se ještě, jak je to se změnou pořadí objektů. Když budeme kreslit obrázky v rastrovém grafickém editoru, budou se objekty, které se budou navzájem překrývat, navzájem prostě přepisovat. Jeden zničí část druhého a je nenávratně pryč. Ne tak ve vektorovém grafickém editoru, ukažme si to na příkladu, kdy já jsem si tady připravil 3 objekty. Červený, modrý a žlutý. A všimněte si, že v tom pořadí, v jakém jsem je kreslil, jsou nyní naskládány jakoby od spodu. Nejdříve červený, potom modrý a nakonec žlutý. Jaká je možnost změnit toto předpřipravené pořadí? To pořadí vznikne prostě tak, jak jsme je kreslili. Ten, který jsme kreslili dříve, bude jakoby níže a ten, který jsme kreslili později, bude výš. Je tu ovšem možnost změnit toto pořadí. Najdeme to přes pravé tlačítko, pořadí a máme tady buď úplně dopředu, úplně dozadu, o jeden vpřed nebo o jeden vzad. Tady je velmi výhodné zapamatovat si horké klávesy. Shift, Page Up jsou takové jakoby absolutní, úplně nahoru, úplně dolů. Naopak s kontrolem Page Up, Page Down, vždy Page Up, Page Down a jenom modifikační klávesa se liší ze Shiftu na Control. Tady ty s kontrolem jsou takové jakoby slabší a jdou vždy jenom o jeden. Takže já teď dám o jeden vpřed a ten modrý by se teď měl dostat před ten žlutý. A teď už zkusím horké klávesy, Control, Page Down, o jeden dozadu, o druhý dozadu, Control, Page Up, o jeden dopředu, o druhý dopředu, Shift, Page Down, úplně dozadu, Shift, Page Up, úplně dopředu. To je tedy změna pořadí objektu. Je to velmi jednoduché a velmi užitečné.